Black Friday! Z originální myšlenky akce na jeden víkend se stala sice akce na celý listopad, no ale vlastně koho to zajímá, když místo jednoho víkendu můžete za skvělé ceny nakupovat celý měsíc. No a vy už týden z tohohle videa nakupujete Zenfone 5 se slevou 2000 korun a Zenfone Max Pro M1 se slevou 500 korun, no a ptáte se nás, kdy bude sleva i na další značky. Teď je ten čas a garantuju vám, že toho je fakt spousta. Tak si hoďte nohy na kanapé, zesilte zvuk a jdeme na to! Hned na začátku vám řeknu, že těch produktů je více jak 400. Klikem sem nahoru si všechny zobrazíte. No a asi nejbrutálnější procentuální sleva je na ochranné folie a skla prémiové značky VMAX. Folie můžete mít už od 19 korun a skla od 29 korun. Teď ale pojďme na mobily samotné a začneme rozhodně nejprodávanější značkou v Čechách, no a tou je společnost Samsung. Vlajkové Samsungy S9 a S9 Plus jdou s cenou o 5000 korun níže u všech 64GB variant, no a tím pádem S9 je za cenu 16990, S9 Plus za cenu 19490. No a na opačné straně cenového spektra u Samsungu zlevně Galaxy E5 ze 4990 na 3990. Black Friday se totiž nevyhl potom ani nositelné elektronice, no a Gear S3 můžete mít za 5990, Fit 2 Pro za 3990 a Gear Sporty za 4990. Druhým v pořadí v prodejnosti je společnost Huawei, která přichází s neméně skvělou nabídkou. Vlajkový trhák letošního roku Huawei P20 Pro je o 3000 levnější a vyjde vás teď jen na 15990. Jeho lehce odlehčená varianta P20 na 12990 a nejodlehčenější a asi momentálně nejoblíbenější P20 Lite zlevňuje o tisícovku na krásných 6490. Z Y-kové série jde dolů Y7 Prime 2018 na 3990, což je sleva o 900 korun. No a pokud vás lákají tablety, využijte nabídky na MediaPad T3, který vás teď vyjde na 2790 korun. Dceřiná značka Huawei, společnost Honor, se blízká a brutálně schazuje svůj nejlepší model Honor 10 ve 128GB variantě z 10990 na 8790, no a tím pádem se teď vyplatí koupit víc než 64GB varianta. I Honor zvolil druhý model v opačné cenové hladině a model 7S jde na cenu 2290. No a jestli někdo z vás uvažoval z důvodu ceny o nákupu telefonů jako Duji a podobných dalších značek, snad vás to už při téhle ceně přejde. Oblíbené Xiaomi asi nemůže chybět, to dá všem rozum, no a proto máme pro vás připravený Note 5 za 4990, Redmi 6A za 2290 a Mi A2 Lite za 4590. Ano, slevy to nejsou nijak extra závratné, no ale na druhou stranu všichni víme, že Xiaomi už samo o sobě je výborné v poměru ceny a výkonu a tímto cenovým pádem se tenhle poměr ještě víc vylepšuje. No a protože Black Friday není jen o mobilních telefonech, skvělé ceny máme pro vás i na hodně zajímavé příslušenství v oblasti nabíjení a audia. Málo kdy se stává, že by novinka šla rovnou do Black Friday, ale Nice Boy si na to troufl a svůj stylový reprák Boogie Classic i Boogie Steel nasadil za cenu 2990, což je hodně příjemná cena. Se slevou můžete koupit od téhle značky také spoustu sluchátek, kde ušetříte průměrně 30% ceny. Další štikou v pomyslném rybníce je značka ForSmart, jejíž produkty pokryvají opravdu velké portfolio příslušenství. V Black Friday síti se chytly powerbanky, dokovací stanice, podobné Samsung DeX, bezdrátové nabíječky a další. Takže se nezapomeňte mrknout i právě na ForSmart, protože ušetříte v průměru přes 50% ceny.
Tak to je náš Black Friday. Nezapomeňte, že už týden nám také běží skvělé ceny na Asus a skla na mobily VMAX. Celá nabídka je platná do 25. listopadu, takže čas určitě máte. Ale já osobně bych neváhal, protože veškeré ceny platí také mimo jiné do vyprodání zásob. No a třeba právě černé Asusy Max Pro M1 se už vyprodaly. No a znáte to přísloví, kdo dřív přijde, ten dřív mele. No a jestli spekulujete, zda od prosince něco zlevní a že do Vánoc pořídíte ještě něco možná výhodněji, já úplně bych na to moc nesázel. Od prosince totiž nejspíš nic zlevňovat nebude a proto bych na Vánoce nakoupil právě teď v Black Friday. No a pokud se mě ptáte, co já osobně bych z těchhle z těch telefonů nejvíce preferoval, za mě asi pořád Zenfone 5 a nebo Honor 10. Konec konců právě na ně jsme totiž natočili i porovnávací video, které si můžete prohlédnout klikem sem nahoru. Tady klikem i sem nahoru si můžete mrknout kompletně u nás na stránkách na celkový portfolio, no a samozřejmě si můžete také prohlédnout jednotlivý recenze a i to všechno vám dáme dolů do popisu. Tak užívejte, já jsem vám právě teď aktivoval Black Fridayové ceny, tak honem objednávejte, no a hned zítra si všechno můžete vyzvednout u nás v Praze na Bělehradské, nechat si to zaslat už do 60 minut kurýrem po Praze, no a nebo klasickými přepravními společnostmi do druhého dne kdekoliv po České republice. Díky moc za sledování, mé jméno je Petr a čau u dalšího videa.